Milí přátelé, možná znáte ten pocit, když potřebujete pomoc od babiček, aby vám třeba byli s vašima dětma, abyste měli prostory sami pro sebe, ale zároveň toho moc nechcete využívat, protože víte, že babička nerespektuje vaše pravidla k výchově, dělá s dětma věci, které se vám nelíbí, říká jim věci, které se vám nelíbí. Prostě spíš vám to ten přístup výchovný komplikuje, než by vám to nějak pomáhalo, přestože tu pomoc potřebujete. A protože tohle to řeším dnes a denně se svými klienty, to trápení s babičkama, s tchýněma, že oni by chtěli pomoct, ale vlastně to dělají po svým, tak z tohoto důvodu jsme s Olinkou Šípkovou natočili velmi laskavý kurz pro babičky, aby si babička uvědomila, jaká je její hodnota pro tu rodinu a jak je důležitá pro rodinu. Ale zároveň jí vlastně pomáháme navádět k tomu, aby si uvědomila, že je potřeba, aby něco změnila. Aby respektovala rodiče, aby respektovala to, jak to ti rodiče dělají a aby i pochopila, proč to ti rodiče dělají. Protože ten kurz je velmi silně zaměřen na to, z jakého důvodu to děláme s dětma jinak, vlastně ty témata, které ty babičky často dráždí. Takže pokud byste chtěli dát šanci tomu, že to ve vaší rodině bude lepší, než to třeba dneska je, ve vztahu právě k babičkám nebo i k dědečkům, tak se podívejte na odkaz pod tímto videem. My tam máme vlastně ten odkaz na obsah celého toho kurzu. Přečtěte si, o čem je ten kurz, jak vypadá a dokonce jako bonus tam máte video, jak ten poukaz babičce předat. Takže je to video pro vás, abyste jako věděli, jak jí to zkomunikovat, aby se babička neurazila. Přátelé, já vám držím palce. Ať seberete sílu tenhle ten kurz babičce pořídit a věřím, že vám může hodně pomoct.